Zajímavým místem na ostrově, které byste rozhodně neměli minout, je chrám Veverukanala, nedaleko Dikvely. Socha Buddy, jež se zde tyčí do výšky 50 metrů, je nejvyšší sochou Buddy na ostrově. Po schodišti krásně zdobeném příběhy z Buddhova života a květinami je možno vystoupit až do Buddhovy hlavy. Zde je ukryta sbírka zajímavých posvátných předmětů. Nejstarší částí templu je svatyně, vybudovaná králem Rajadi Rajasinghou někdy kolem roku 1783. Opodál stojí sice nová, ale mnohem krásnější svatyně s nádhernými sochami, jež vás donutí k zamyšlení. Nechybí tady ani několik příběhů z Buddhova života. Zajímavostí tohoto templu je, že je zde znázorněno buddhistické peklo. V této dlouhé chodbě se dozvíme, co nás čeká za naše skutky. Berme to jako poslední varování, ať nedopadneme třeba takto. Utečme raději z pekla pryč a schovejme se ve stínu posvátného stromu Bo. Společnost nám zatím může dělat jeden z chrámových slonů. Tak co myslíte? Nestojí tento chrám za vaši návštěvu?